Tak, ahoj, ahoj, ja jestem Zoria, a tady jest trzeci díl podcastu. UŻ budu z wykrzycznikiem, nutnie. Určcie nam dajcie odbier na podcastowych aplikacjach, a minimalnie pięć wjezdniczek, jako wiem, że widz nie ale to miał być w aspoň na na A dnešní díl bude s mým hostem Janem Skalníkem. Ahoj. Ahoj ee, Jan nebo Honza Radši. Honza. Honza, bude. Honza Radši, dobře. Je manažer Noty Herbor, co je takové futuristické sex studio. A my jsme tam byli i s kamerou, takže pokud chcete se podívat, jak to tam vypadá, co jsme tam točili, tak si můžete předplatit blesk premium a tam se podívat na ten video záznam. No a já musím říct, že jsem se hrozně těšila na ten díl, protože to téma mě extrémně zajímá a jsem fakt byla hrozně ráda, že jsme se tam mohli jako podívat. Budeme se bavit, co jsem ještě neřekla, o studiu, ve kterém jsou erotické pany a je virtuální realita nebo sex v virtuální realitě. Můžeš jako přiblížit aspoň obecně, co jako nabízíte ve studiu? Určitě, tak já bych chtěl poděkovat za pozvání do studia a ve zkratce bych řekl, o co vlastně se jedná. Mm -hmm. My se prezentujeme jako podnik s futuristickými službama. Mm -hmm. Jedná se teda o realistické pany, které jsou jako sexuální, jako by mají ten, jakoby tu sexuální funkci. funkci, děkuju. A v dnešní době právě ty pany jsou opravdu ultra takže to vypadá jako když ty pany jsou opravdu živí. Mm -hmm. A zároveň tam ještě k tomu nabízíme virtuální realitu, kde vlastně máme natočený nějaký prostě erotický videa ve virtuální realitě, takže díky tomu vlastně ten člověk, který si nasadí ty brýle s tou virtuální realitou, se vlastně vtáhne do toho děje a vypadá jako by byl tím aktérem těch, těch pornofilmů. Prakticky byl ten pornoherec v té realitě s tou pornoherečkou. A ten zážitek je opravdu úžasný. Je to tak realistický, že klienti je. od nás odcházejí naprosto úžaslí, jako kam až ta doba dneska pokročila. Je to zajímavé, protože najednou futuristické, ale v podstatě je to jako současnost toho sexu. Od budoucnosti sexu tak chci se ještě pobavit, nebo toho, co by bylo jako možné ještě. Ale nejdřív jsem se chtěla ještě zeptat, jak se to stalo, že tam pracuješ. Když jsi byl 20 let v gastru, že jo? Já jsem pracoval kolem 20 let z té gastronomii, postupně jsem se dostal na nějaké ty pozice těch provozních a manažerů, ale před covidem ještě už jsem si řekl, jako, že už to gastro, prostě už je asi člověk je starší a už toho má takový, jakoby, už prostě byl čas jako odejít mm -hmm. z toho gastra, ještě k tomu podmínky nějaký byly, takže jsem se rozhodl odejít a byla to shodou okolností, svým způsobem byl to na inzerát a já jsem se v tu dobu měl takové jakoby, problémy s partnerkou, tak jsem se pohlížel, jako, jaké jsou možnosti. A když <laughs> jsem, když jsem právě se zjistil, že se jedná o tenhle ten podnik, ve kterém já jsem si nějaký čas lustroval, tak mi to přišlo jako taková náhoda, že vlastně to je tak jedna ku deseti milionům ta šance, že bych tam dokonce mohl pracovat. Takže jsem tu nabídku přijal a ten podnik, když já vlastně jsem tam nastupoval, tak teprve na tom místě, kde se teďka nachází, tak vlastně se teprve začínal. Byl to vlastně první rok. Celkem funguje vlastně kolem pěti let. Byli jsme ještě na jiných adresách, ale tady Dneska jsme... Je to Praha 5. Teď je to Praha 5 na Smíchově a vlastně tam jsme si to udělali jakoby už opravdu jakoby podle sebe, opravdu jakoby tak, aby to bylo na nějaký úrovni, prostě ne žádný noční klub nebo něco takového, ale opravdu, aby to mělo nějakou úroveň. Jako, jo. Takže tam jsem nastoupil, takže jsme to tam postupně ještě dáváme dohromady svým způsobem, říkám, že je to třetí rok, jde to pomalu, byl tam ten covid, byly prostě problémy, takže Teď jsem ztratil no na co jsi se ptala? Jak jsme se k tam dostali? dostal, no? no takže tím tím způsobem uh -huh. prostě. Jako že... A byl jsi tam jako klient před tím, než ne, jsem ne, nastoupil? Ne, ne. Rovnou jsem nastoupil jako přímo zaměstnanec. Neodvážil jsem se, chtěl jsem to zkusit, ale nakonec mě předběhla práce. Okay, okay. <laughs> to se stává často. <laughs> A neměl jsi nějaké obavy, jak je to tam bude pracovat? Je to je trošku jiné, také služby, Hele, ale trošku jiné e... odvětví, že jo? <laughs> <laughs> ono, jako já si myslím, že po gastronomii je všechno už normální. Okay. Jako <laughs> Protože ta gastronomie, to je to je řehole. Myslím takže i méně na zákazníci asi tam chodí. No rozhodně méně, uh -huh. to my tam máme za den v průměru tak pět, šest klientů, uh -huh. někdy víc, někdy míň, ale říkám v průměru, takže i ty lidi jsou příjemný, takový jakože odcházejí spokojený, což je uh -huh. důležitý, že jo? a... Nesetkali jsme se tam, že by někdo odcházel nespokojený, protože i s těmi lidmi se výborně pracuje jo, a člověk se jim může prostě být prostě na ně Otevřené a prostě oni se ptá, jak člověk jim odpovídá, tak je to pro ně nový. Mm. Takže v tomhle jako je to super. jako jo, že... Já myslím, že je super, když někdo tam u toho vchodu na ty recepci, nebo jako prostě, jak to mm -hmm. tam říkáš, infopointu, že někdo jako sympatický a takový, který to všechno vysvětlí. Ano. Protože si myslím, že když někdo člověk tam jde do místa, tak neví, co čekat. Určitě. A já musím říct, že já jsem byla jako hodně pozitivně překvapená, jak to tam vypadá, že bylo to fakt jako hezký, jako designerský, udělaný v podstatě a má to prostě svoji jako atmosféru nějakou konkrétní a že nevím, co jsem čekala, asi úplně neměla jsem nějakou představu konkrétní, že to bude takhle a takhle, ale asi jsem čekala, že to bude jak nějak jako horší nebo takové víc jako divné nebo bizární a bylo mm. to jako hodně příjemné prostředí, musím mm -hmm. říct. My se právě snažíme, aby vlastně ten klient, to tam, aby to bylo, jak říkám, na úrovni, aby to bylo nadčasový, i měl jsem, je to pár let zpátky, když mi Právě jeden klient říkal, že si připadal jako v tom filmu Blade Runner, jakože to je opravdu je to hodně, my k tomu ještě pouštíme takovou podkresovou muziku, jo. aby to prostě nějakým způsobem ještě to doladilo, tu atmosféru. Takže jako to splnilo to očekávání, jako co to. Měli jsme tam vlastně designérku, která nám vlastně dělala ten interiér prostě přímo pro tenhle ten podnik, takže uh, si myslím, že se to povedlo. No. To je super. Nejdřív bych se chtěla pobavit o těch panách, protože si myslím, že to je hodně zajímavé téma a málo kdo o tom ví, že je taková možnost, nebo možná si představuje takovou panu, že to jsou také ty nafukovací, nafukovací pany. No, prostě, to, které... to bývávalo ještě za komunistů, ještě určitě si každý pamatuje uh, od té doby uh, samozřejmě pokrok pokročil, jak se říká. A dneska je to úplně o ničem jiném. Jo. Jo, opravdu. Co se týče těch panen, tak oni si nezadají, si myslím, se živými. Co se týče toho zážitku, prožitku, tak tam ten rozdíl poznat není. Opravdu mm -hmm. tam je to prostě úplně na stejný úrovni. Je tam samozřejmě, nemůžu, nemůžu tvrdit, že to je úplně to samé jako se živými, ale protože se samozřejmě nehýbou. A existují, kteří se už hýbou, ale my je teda v podniku Právě nemáme. Prvé jsem se chtěla zeptat, ano. Tomu bychom se o tom třeba eventuálně mohli vrátit. Ale samozřejmě se nehýbou. Už i mluvěj v tom smyslu, že třeba vydávají nějaký steny. Jo, takový, takže to tam... Ty vaše nebo Ty ten... naše, už i naše... Aha, aha. Jo, dokážou to. Někdy to je takový, jakoby, že je příjemný, někdy je to takový, že občas to vydá, když nemá, takže není to úplně vychytaný, ale jako v podstatě jo. Takže když pomenu třeba nějaký ty polohy, který opravdu jako kdys, kde je nutná jako ta ženská, že se bude hýbat, jo, tak vlastně na koníčko nebo takový, vlastně. který se samozřejmě dělat nedají, ta pana sama o sobě váží od 30 do 40 kilo, takže wow, v podstatě je to... to je hodně, no. I i jakoby, co se týče té váhy, tak ta realista tam je prostě. To, jako, to je to důležité během toho jako zážitku, že jo, že když ta pana je taková nafukovací, tak ano. člověk prostě se pohne a ta pana zní, takže to nemá Navi ten... Navíc ten materiál, ze kterého je udělaná, tak jsou dva typy. Jednak je to uh, taková zkrátka TPE, což je termoplastický elastomer. Mm -hmm. A to je vlastně takovej, je to na, na bázi kaučuku, který vlastně je to připomíná to li, povrch lidský kůže. A pak ze silikonu se dělají měkčenýho a to je podle mě ještě víc realističtější. To je právě ta Sandra, jak si viděla, že opravdu, jo, když se. za se. to... Když, Máme <laughs> <když>, selfiečka spolu. <laughs> když za to, jako by člověk si na to šáhne, tak vlastně je to hrozně, jako kdyby si šáhnul na lidskou ruku prostě, jo. A i ten make-up a ta tvář prostě Pravdu, když ten člověk přijde, ten klient k nám do toho pokoje tak kouká, jakoby, že a fakt si myslí, že, že ta holka na ty posteli je živá. Jako, jo. Ok, ok. A ještě vím, že můžete jako nahřat, tu panu. Samozřejmě, na nějakou ona sama, se, sama o sobě, ten materiál je studený, mm -hmm. že? takže my, aby jsme umocnili ten dojem toho, tak samozřejmě ty pany ještě, než ten klient přijde do toho pokoje, tak nahříváme. Oni se nagřívají teda sami, my nenagříváme. Takže mají takový náciva. Je tam může tam být Ano, USB okay. na, na to nahřívání. Kdo to je schované někde? To výrobce? je výrobce od výrobce, Aha, jo. Okay. Není to v podstatný, někdo to dává pod paží, někdo na záda, někdo za krk, jo, není to, je to těch výrobců, každý to má nějak jinak udělaný. A my si to nadříváme ještě speciálně ještě vlastně tím, že tam dáme pod to takovou jakoby deku, teplomet, takže ještě vlastně je to nařátý jak zevnitř, tak jakoby na povrchu. Takže vlastně ta pana, když potom ten klient se na ní šáhne, tak má příjemnou teplotu, teplá je prostě a o to je ten, mm, by ten pocit umocní, jakože to je pravda, jako je že má oči může hýbat očima takže může se na vás koukat nebo nemusí jako jo, takže tam jako je těch... manuálně samozřejmě no, ty oči ano, se hýbou jenom by byla se, pro nevím. pro pes. Jako dělají se i dneska už i pany robotický, který se hýbou, U. buď pán ví, nebo prostě celým trupem se to hýbe, jakoby je to na bázi je tam takový motor, nějaký mechanismus, který vlastně pomáhá vlastně při těch přírazech nebo takhle. A uh -huh. uh, jsou pany, který i mluvějí, prodáváme. My totiž kromě toho podniku provozujeme taky e-shop, což je, taková, jakoby, je to z takových 50 na 50, co se týče jakoby, těch našich aktivit. A samozřejmě tam prodáváme i tyhle ty možnosti těch panen. Dřív taková pana stála kolem 200-300 tisíc. Jo, taková ta opravdu robotická. Mhm. Dneska už ty pany se pohybují kolem 80 tisíc, tyhle ty robotické, takže ta cena už je relativně dobrá, protože Nemám to z vlastní zkušenosti teda, protože já doma panu nemám teda, ale vím, že tyhle ty pany, pokud je má zákazník doma, tak vydrží v průměru tak 10 let. Když se o ně člověk stará a prostě nehází je mm -hmm. do kouta, nebo takhle prostě klasická údržba, tak jako se člověk musí starat o všechno, tak prostě i o tohle to potřebuje nějakou údržbu. Takže když e, si spočítá, že za ní dá počáteční investici nějakých 80 tisíc, to je tak plus minus, že jo, můžou být samozřejmě i dražší, ale i to, tak když to vydělí třeba rokem, tak je to 8000 tisíc ročně, což, a když to vydělí měsícem, tak se dostane na nějakou směšnou částku jední večeře s partnerkou někde tamhle v nějaký lepší restauraci. Mm. Takže právě proto k nám i chodí, co se týče zákazníků, který kupují u nás ty pany. Tak jsou to, protože k nám chodí do našeho showroomu, my tady máme i v Praze showroom, že se může podívat na nějaký pany, který máme skladem, takže si o tom i popovídáme. Máme takovou i poradnu, kde vlastně já řeším ty různé otázky s těma zákazníkama, protože sice se o tom hodně člověk dočte, ale ta z té praxe vlastně mm, jsme vlastně jediný podnik v republice tohle, co provozujeme, takže máme i tu praxi s těma panama a víme, jako, jak se s nima zachází a co, co je dobrý pro ně a co ne. Takže poskytujeme i tuto poradnu. A jaké pany nejčastěji kupují lidé? A nebo si pronajímají. Tak je takovej, jak bych to řekl, hodně teďka často si kupuju právě tu ultra realistickou panu, uh -huh. protože tam je opravdu vidět ten progres v tom vývoji těch panen. Že pro ně je důležitý pro ty zákazníky hodně ta realita. Jo, ta, uh -huh. jakoby, že to A ten vzhled, nějaký jakoby větší prsa, menší prsa, určitě, vlasky nebo určitě větší prsa. S menšíma prsama ani ne, jako takový ty dívčí typy moc zákazníci aha, aha. nevyžadujou. Spíš jsou to větší prsa, možná si myslím, že čím větší, tím lepší pro některý. A i třeba větší zadek. Jo? Já jsem tam viděla jednu, nevím, jak se jmenuje, pardon, ale že mi připadala, že je hodně, jako má fakt hodně velký prsa, hodně velký zadek a ten pas hodně malý, mm -hmm. že až už není až tak realistická v tomhle tom, ano, to jsou, co by bylo to jsou možná... některý, některý tyhle ty pany hodně právě z toho TPE materiálu, e, jsou trošičku jakoby nereální v tom, že oni mají hrozně úzký ty pasy. Takhle to prostě výrobci mm -hmm. dělají. E, to je nějaká fantazie taky, že jo, nějaké prostě... A, nevím, nevím, no. Jako někteří to dělají, jsou značky, který vlastně jiný ani nedělají. Prostě mají úzký pasy, to je jakoby známý, no. Úzký pasy a menší, jakoby nereálně menší nohy. Ty velikosti těch nohou se pohybují na třeba velikost číslo 35, 36, což je vlastně dívčí noha, ale, ale odpovídalo by to mnohem větší. Ale jsou i ta Sandra, ta už má právě tu většinou, ta opravdu ta realita sla už i, jakoby, i s těma Aha. nohama vejš. Jako. A co všechno ty robotické pany dělají? Se říká, že mluví, ale to, je, jak to vypadá? Tam je nějaký jako software, že člověk si to nějak jako naprogramuje, jo, jo, je to co na to? Je to tam, že vlastně časíhle... jedna firma, to teďka, co máme v nabídce jednu firmu, tak ta vyrábí to, že vlastně má v sobě umělou inteligenci už. Asi teď si nejsem úplně jistý, jestli češtinu, ale určitě angličtinu. Okay, s s tou češtinou si nejsem, říkám, úplně jistý, ale anglicky se anglicky samozřejmě mluví a funguje to tak, že. Ona se vlastně učí. Ty slovíčka, který e, vlastně ona potom bude říkat, tak se tam dají nahrát různě. Takže vlastně bude odpovídat na věty, který jí ten člověk řekne, anebo na, naučí to jí. Takže o to ten pokrok šel by dozadu, že vlastně to, i, to, i to vlastně s wow. tebou vlastně komunikuje, když to takhle řeknu, okay. jako ta pana s tebou komunikuje. No. Takže jak říkám, my teda tyhle ty nemáme, protože... Ona, ale on a taky chodí, nebo jenom... Ne, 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 co, ta, ruce, ještě takhle daleko jsme nebo... se nedostali. Ten chodící systém je... Koukal jsem, koukal jsem, na nějaký pořady, nebo takhle, ještě to není, jako jo. V Americe dokonce už teďka mají i pany, které jsou, teda mluví teda úplně sami, jo, že opravdu na ně člověk mluví, a oni odpovídají cokoliv, jako jo, a jsou hodně realistický. Mají teda jenom tři základní ty, pak to nějakým trošku zamrzlo, už další články jsem o tom nečetl, ale to jsou, prodává se to v Americe a ty stojí tak kolem těch 300 tisíc jedna pana. Mm -hmm. Jo, to, je, to je, ale takový ještě nechodí. že si jí dají do auta, jezdí s tím autem, to, to jo, ale ty pany, ono, je to těžké udělat jako by robotickou panu, která chodí. Mm. Jako jo, to tam je podle mě, já teda nejsem přes tohleto technologii, jak se to dělá, no ale dokážu se představit, když koukám na nějaké různé jakoby, dokumenty a to, tak oni to prostě nemají ještě robotický, který by takhle perfektně chodil. Jako jo. To jsou, spíš se soustředějí jakoby, na tu umělou inteligenci. Takže ono jako můžou sedět, ležet a hejbo se oči. Oni, oni, prakticky zvládnou, jak říkám, veškeré polohy, uh -huh. jako klasická uh, ženská, Až na tu polohu, kde vlastně se musí pohybovat sama ta ženská, mm -hmm. protože sama ta pana se nemůže polhovat a pohybovat, ale všechny ostatní zvládne. Jako jo. Takže od toho tam a je. Ale zvládlo například stimulovat rukou partnera? Určitě. Samozřejmě, ne, samozřejmě ten partner tu ruku musí držet. Okay, že jo. Okay. Jo, ale mají ty kloubový prsty, oni mají tu ruku už tak, že prostě obejmou ten předmět a vydrží to v tom, jakoby to držet. Takže není problém i tohle takový Handjob takzvaně. Uh -huh, uh -huh. <laughs> so A taky orální sex, anální sex? Orální, všechny. anální, klasický sex, všechny. Otvory tam mají funkční. Má. <laughs> eh, samozřejmě zuby, zuby mají, ale ne, samozřejmě, jakoby mají z toho materiálu stejného, jako okay, jsou okay. dělaný. Jako jo, ale pro efekt tam ty zuby jsou taky, samozřejmě. Ok, ok. že jsi zkoušel ten sex s panou. Tak lhal bych, kdybych řekl, že ne, člověk musí vědět, no co nabízí jasný. a co prodává, že jo. To je. Jasný. Proto můžu říct, že říkám, že opravdu ze... Pravě je to je, ještě pro mě to, mě to ještě, ještě víc zajímá, protože jako nejsem muž, nemám peníz, takže nemůžu to takhle jako zkusit. Mm -hmm. A hrozně mě to zajímá, jak, jaký rozdíl mezi jako živou ženou, jestli vůbec nějaký je, je to jedno nebo... No, jako kdyby e... jsi neviděl, tak bys to poznal? Kdybych ji neviděl, no. e, kdybych měl zav zavřený oči a bylo by to, nebyla by jakoby studená nebo chladná, tak bych rozdíl samozřejmě. A kdybych měl třeba něco upyto, no. <laughs> tak, e, tak bych to asi nepoznal. Okay. jako jo, Opravdu ne, protože ten samotný ten kontakt nebo ten vnitřní pocit, ten je stejný. tam Člověk tam samozřejmě musí použít lubrikační gel, protože bez toho to nejde. Mm -hmm ale samotný zážitek je jakoby stejný. Akorát třeba by mě zarazilo, že se nehejbe, nebo nic. Nebo jo, takhle, jo, říkám, když pominu tyhle ty věci, které ty, ale ten vnitřní pocit jako takovej, okay. tak ten je jako A to že... stejně u orálního sexu taky. Tam to je asi komplikovanější. Není, šoku, není, není. Ne? Tam není? jsou, akorát, akorát je to takový, že Uh, ale tak to je asi užívají taky samozřejmě že ten Proto že se že, <laughs> že vlastně ten otvor má jenom 12 cm minus jo, takže tam člověk jakoby nemůže udělat nic jako to, že to spíše takový jako by šolichání, když to takhle řeknu, ale i ten orální sex je úplně v pohodě jako jo, tam s tím lidi to využívají plně. OK. A vím, že máte i panáčka jednoho. Máme panáka Nika. Ten, využívají ho hlavně páry. Okay. Chodí k nám samozřejmě i páry, to znamená, že si objednají jednu panu, jednoho panáka, vlastně panák je pro partnerku jeho a vlastně takhle, takhle hmm. oni si, je to, je to, swingers je trošku. to takový, je to takový zpestření takového toho sexu, co se týče toho partnerského. Teď mi volala jedna, jedna, paní nebo slečná, že chce přítelovi udělat jakoby voucher, jestli nemáme dárkové, což máme, že by mu chtěla objednat panu na příští týden, jakoby, že mm -hmm. tu Sandru, že by přišli jakoby na trojku, na švédskou trojku, jako, že to chodí často. Jo, okay. i bez, bez, panáka, ale švédská trojka si dá. často. Ženy? Jako, že by přišly dvě že žena. Ne, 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 že by přišly dvě ženy, nebo jedna žena a vzala si panáka například. Taky se to stává, jakoby je, ale ne tak často jo, přece jenom uh, my jsme spíš zamířili na tu pánskou klientelu, ale samozřejmě není problém, když, když si někdo objedná nějaká žena, prostě s tím vůbec žádný není. Stávalo se to, třeba několikrát se to stalo, že třeba chtěla nějaká kamarádka udělat kamarádce nějakou takovej dárek, taky dala taky nějaký prostě mm -hmm. voucher na tohleto, takže takže přišla, zkusila si to, je to takový mm, individuální, no. Mm -hmm. A proč tam lidé chodí? Tak co jsem tak mohl jakoby za tu dobu si tak jakoby říct, tak je to z několika důvodů. Chodí k nám vlastně, co se týče věkové kategorie, tak vlastně všechny věkové kategorie. Mladí si to chtějí vyzkoušet, starší, takový, který jsou v tom aktivním věku a mají třeba doma přítelkyni nebo manželku a ten sex prostě potřebujou. Jo. Já jsem si říkal, jakoby, že je to takový, že než chodit do nějakého nočního klubu nebo mm -hmm. jak říká bordelu, tak tohle to je naprosto jakoby úplně jiná situace. Jo. Prostě tam nejde o žádný podvádění, o žádný zálety. To je prostě, člověk má potřebu, tak k nám přijde, uspokojí se a nemá potom nějaký výčitky, svědomí, mm -hmm. že prostě byl v nějakém nočním klubu s nějakou uh, Pani. prostě Hmm, jakoby sličnou nebo takhle a odchází spokojený, jako jo, takže jsou to i tyhle ty, pak k nám chodí rozvedený nebo prostě, který nemají partnerku a nechtějí žádnou se jakoby vázat nebo tohle, ale taky nechtějí chodit do těle těch vykřičených domů, tak mají vlastně možnost právě tohle využít a potom jsme tady měli jedno, chodí k nám jeden pán, který mu je Kolem 70 let a zvládá to taky perfektně, tak z toho máme radost, dáváme mu velkou slevu. Staré zákazník nebo zavěk, to je, je pro to, seniory. Je to... No, on dospá, dostává od nás spíš takovou slevu pro seniory. Okay. <laughs> jako, <že> za, <laughs> to je hezké od vás, za, to je hezké. Za, jak bych to řekl, za ten výkon v 70 jo, jo. <laughs> letech, protože... Takže... To je hezké, to je hezké. A máte nějakou e, limit věkovy? To znamená, že musí mít občanku nebo mít to, od 18? 18 let, to musí mít 18 let. Je to samozřejmě od 18 let. Hmm. Jo? Když k nám přijde takový nějaký který vypadá mladě, tak samozřejmě chceme po něm nějaký doklad, jestli mu je opravdu 18, tak ještě se nám nestalo, že by přišel někdo mladší. Samozřejmě na četu jsou dotazy, jestli může přijít, jakoby, že mu je 15, tak těm bohužel říkáme, aby ještě si museli tři roky počkat. Že prostě to bylo to... zase zvláštní mít první jako Sexuální styk jako s panou a ne no. s živým živém. Uh, měl jsem na četu i jednu Zajímavé. takovou, tu, že nějaká maminka přímo se ptala, jestli by pro svého syna, který mu je 15, nemohla to letos zprostředkovat. Tak, no. tak jsem právě odpověděl, že ať si počká na pravou lásku a ať si no. to vyzkouší poprvé, opravdu naživo, že to bude pro něj lepší, protože by se taky mohlo stát, že už by třeba živou nechtěl potom. Takže. No. To bylo jenom před, to je před rokem. zajímavá asi situace, to že maminka zrovna takhle... Bylo to na četu, já nemůžu zajistit, jestli to, pověřit, je jestli to je pravda, nebo jakoby to, ale ta situace se stala prostě. Nějaké známé osobnosti k vám chodí, celebrity? Já upřímně jsem nezažil jako jo, mm -hmm. za mě, a nebo neznám jako zrovna, jestli to je někdo to, to by známý, by byl můj nebo případ, ne. To případ, nikoho neznám, takže... <laughs> <laughs> takže takže asi to nemůžu říct jako. Okay. Jo, že... Takže nevíte. Okay. Nevím, nevím. A časy? Já bych si představovala, že večer většinou lidé chodí. No, my to máme tak, že my máme otevřeno do desíti hodin do večera. Mm -hmm. Od, vlastně od devíti, od rána, což je takový nezvyklý čas, ale ze statistik právě vychází to, že nejvíc klientů k nám chodí právě mezi desátou a druhou hodinou. Jo? OK, OK. Je to způsobený asi tím, že vlastně opravdu se soustředujeme ne na ty lidi, kteří vlastně chodějí po těch nočních klubech a takhle, ale máme prostě jiný druh těch lidí, takových těch, co chodějí do práce jakoby, a prostě v pauze na oběd si prostě odskočejí. Ne, takhle jsem to nemyslím třeba, ale mají třeba mm -hmm. doma manželky, mm -hmm. dám vám, já si to jenom myslím, jo? já jsem osobně, já se jich nevyptávám, proč k nám to chodí. To je mi jasný. Ale mám takový, že prostě jen to třeba doma teďka, nebo mají to třeba nastavený, že každý úterý, že jo, v tom takovým už jako to, že dneska je úterý, takže půjdeme na to. A on je čtvrtek a on má na to chuť třeba ve čtvrtek, že jo, tak si prostě ve čtvrtek nám zajde, Úplně v pohodě to vlastně, přijde mi tohle ten způsob toho sexuálního vyžití jako taková, díky té paně, která je vlastně opravdu jako živá, taková jakoby nejvyšší formatý masturbace. Je to furt, je to masturbace, protože ten člověk, ten klient vlastně v tom pokoji je sám, sým je ano, tam jedinej, jediná ano. osoba. Takže vlastně on vlastně pomocí těch sexuálních pomůcek, což je vlastně v tomto mm -hmm. případě ta realistická pana, vlastně dojde k tomu svým uspokojení. Což je furt masturbace. Uh -huh. jo? To je hezky nejvyšší forma masturbace. Ano, je to taková nejvyšší forma masturbace. Takže vlastně on nemá potom nějaký pocit, že by někde, někomu zahnul nebo takhle, ale splní uh -huh. to ten účel, který vlastně on potřebuje. To jeho jakoby to, co on chce. A měl jste nějaké bizární nebo neobvyklé přání. Já si myslím, že tohle to asi není to tak, jako samozřejmě lidi se ptají, jakým způsobem se to používá, takhle my teda vyžadujeme vždycky kondom. Ten je prostě mm, povinný A dodržují Dodržují se 100%, prostě. Zpár. Jo, tam se opravdu, na to se klade důraz, takže opravdu tam je, co se týče té tý hygieny a celého tak toho, tak opravdu na to my, my si zakládáme a i třeba to čištění potom, jo, prostě opravdu to trvá 45 minut, takže vlastně ta pana prochází kompletně čištěním pod sprchou, dutinama, dezinfekcí jo, a vlastně anti. Tak, ještě jsme dělali v době COVIDu, jsme vlastně koupili takovou UV lampu a ještě jsme mm -hmm. vlastně pod UV lampou vždycky na 20 minut nechali, aby vlastně veškeré ty bakterie, možné bakterie, jakoby aby jsme tady byli po covidu zavřený, ale když to prostě, jo, jasně, když, byli šič, když to bylo možné, bylo otevřeno vlastně, Hopu. takže takže jsme používali ještě tohleto, aby ty zákazníci si byli opravdu jistý, že prostě můžou být v tomhletom směru jakoby klidný. Mm -hmm. A Na to přání jsem se ptala, aby jo to, no Právě, já si myslím, že právě nemají, nemají ty lidi vědí, jakoby co můžou čekat taky, takže nějaké přání jsou, Oni si plní ty přání svým způsobem v tom pokoji, protože někdo si dá třeba švédskou trojku se dvěma Panama. Mm -hmm. Jo, takže. No a kdyby někdo byl, nevím, měl nějaký kink nebo byl fetišista a chtěl by si, nevím, mít oblec do něčeho, do, nevím, do latexu nebo do pleny nebo něco takového, je to možné? Do ple... Ne, my teda nabízíme těm panám samozřejmě nějaký speciální oblečky. Uh -huh. Máme tam oblečky sestřičky, sekretářky, tak takový jasné. ty oblíbený a <laughs> nebo třeba do spodního prádla můžeme, můžeme nabídnout, jako jo, takže to jim, to, to jim jakoby takhle stačí, jako jo, že... Oni si svoje oblečky nosit nemůžou, protože bohužel ty pany jsou z toho materiálu, který vlastně přejímá i jakoby tu barvu z těch oblečků. To znamená, že my ty oblečky máme ošetřený, aby se neobarvil ten materiál a tím pádem oni nemůžou si nosit svoje, Protože takže musí využít prostě ty naše oblečky. Mm -hmm. Měli jsme i limitované edice v oblečcích, třeba měli jsme... političky? <laughs> ne, političky ne, ale... Angela Merkel? Angela ne, ne, Merkel. ne, to tam nebylo. Měli jsme měli jsme třeba uh, submisivní a, a okay. to bylo jako by takový měsíční edice limitovaný, že prostě jsme k tomu přidali byčík, takový ja. ten a roubík a takovýhle ty punčošky a tohle to. Tak jako by pár lidí jako by si toho využilo. Nebo jsme měli obleček z animovaného seriálu Red Zero, ta To neznám. Neznáš ale ani neznáš no. Neznám. no. Tak, tak jako by je to takový pro, to... pro takový ty už uš... jsem říká, že neznám nic. <laughs> Fajn šmekry. Jo, to je takový prostě obleček, jako elfka vypadala. Jo, jo Super. Takže něco takového jsme zkoušeli. Zkoušeli jsme i třeba oblečky s Wonder Woman, ale to byly takový jako limitovaný edice, jsme zkoušeli, jestli to na ty lidi zabere, uh -huh. jestli, jestli bude to, ale spíš preferujou to spodní prádlo. Uh -huh. Takový tu klasiku. No, to ještě samozřejmě otázka, kolik stojí hodina s takovou panou, nebo na jak dlouho si ji můžu pronajmout. Můžu si na celý den pronajmout? Ne, ne, ne. Takhle. Lidi si ji takhle ani nepronajmají. My to nabízíme tři možnosti, buď půl hodiny, hodinu, anebo dvě hodiny. A my teda doporučujeme tu hodinu, tu jsme dali na cenu 2190 korun půl hodiny máme za 16,90, takže ten rozdíl už je tam další půl hodiny jenom 500 korun. A udělali jsme to z toho důvodu, aby vlastně ten zákazník si radši připlatil tu hodinu, aby měl ten prostor, proto si to všechno vlastně vyzkoušet v klidu a to, že prostě tam prostě tou půl hodinou neušetří. Prostě jako. Takže nabízíme, doporučujeme vždycky zákazníkům hodinu. Jsou samozřejmě lidi, kteří si dají dvě dvouhodinovky, chodí k nám jeden takovej, Uh, on je z Turecka, vždycky přijede jednou za půl roku a hmm. ten si dá rovnou čtyři hodiny. Jo, takže tomu tam... Já si popovídají taky, ne? <laughs> Nevím, co tam dělá, my samozřejmě nevidíme do toho pokoje, takže to, ale uh, má takovou, jakoby, že má rád tuzemský rum, takže dostává ještě jako bonus lahev tuzemského yeah. A my jsme si právě říkali, jestli by nechtěl třeba nějaký jiný rum, právě jako třeba nějaký, jakýkoliv jiný, jako značkový. Říkal, ne, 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 já právě tenhle ten tuzejský rum právě najdu jenom tady v Čechách, mě to chutná a jinde ho nemají. Takže je to, je, to, je to zajímavé, jakože, že prostě mu dáváme tenhle ten rum, jakože je jenom český. A jako... no, tak je exotický zážitek prostě. Ano, v Česku. on to má takhle, ano. Když prostě... Na, a, ten, a tu zemák. No, na tu zemák, no. Je to, takový, je to, takový, netradiční, ale on to vysvětlil, že prostě mu chutná a jinde ho ne, nekoupí prostě v celém světě, jenom tady v Čechách. Mhm. Další věc, co nabízíte, je ta virtuální realita, mhm. ale je to, co aspoň já jsem viděla, je to jakoby pornofilm v virtuální realitě. Mhm. Není tak, že je možné se pohybovat a něco dělat v té virtuální. Nebo takovou možnost také máte? Ne, je to, ono to je trošku, ještě trošku jinak. Ono, my dáváme k každý paně Aha. ještě na pokoj brýle s virtuální realitou. Tam jsou vlastně filmy, vlastně ty pornofilmy, jak jsem to už na začátku vysvětloval, že vlastně on se stává díky té virtuální realitě tím aktérem těch filmů. A my těm zákazníkům vysvětlujeme, že vlastně mu tu virtuální realitu dáváme z toho důvodu, že on si může vlastně najít v tom filmu nějakou tu polohu s tou podnoherečkou, přizpůsobit tu polohu té paně, která je vlastně s ním na tom pokoji a vlastně použijí pro, tu, jakoby pro ten hmatatelný věm, jo že vlastně on jakoby sahal na tu pornoharečku, mm -hmm. sahá na tu panu, ale v těch brýlích vidí tu podnoharečku. Takže jakoby o to ten zážitek v těch brýlích je o to realističtější, že je k tomu ještě přidaný ten hmatatelný věm, že vlastně sahá na tu panu. Tak to je jedna část té virtuální reality, kterou my tam napízíme. a pak máme speciální ještě jakoby službu, a to je virtuální relaxace. To je to, co si zkoušela, ano, to co si Ano. Měla... Na, na full, protože nemám peníz, takže ten... <laughs> penis, takže Penis. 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 No? Kdyby jsi neměla peníz, tak A je to... peníz, no dobře. <laughs> a to mi někdo už říkal taky, jo? No, že, ten, že to špatně. No? Tak, tak děkuji, děkuji. Tak je to tak, že prostě máme tam takový masážní křeslo a ten klient, který k nám přijde do podniku na tu virtuální relaxaci, si sedne do toho uh, masážního křesla a dá si před sebe takový masturbátor. Ten masturbátor je vlastně automatický, který si takhle připne s takovou vložkou, která vlastně připomíná. Je taky z je toho. materiálu. to tubus, jako takový? Ano, takový tubus je to. Je v tom taková vložka, která vlastně připomíná tu vagínu. Tom si vlastně nasadí na, na ten penis a dostane k tomu ty brýle. A ten film, co je v těch brýlích, tak ta, co dělá ta pornoherečka, nebo co, je, co tam vidí, tak on reaguje interaktivně s tím masturbátorem, je to propojený. To znamená, když ona se tam hýbe pomalu, tak ten masturbátor prostě hýbe se pomalu. Když dělá rychlé pohyby, tak dělá rychlé pohyby, krátký, dlouhý. Je to tam jakoby spojený interaktivně, takže je to jako by skvělá relaxace, jako jo, že opravdu je to pro lidi, kteří třeba chtějí tohleto využít. Navíc je to fakt jako v té virtuální realitě je to jakoby to je, já jsem to zkoušel taky samozřejmě několikrát. Jaký to je pocitově? Je masturbátor? No, jako je to stejný, jako když má člověk, jako když ta vagína je úplně stejná, jo? samozřejmě, jako jo. A člověk si sedí v tom křesle pohodlně, takže je to opravdu jakoby relaxace. Jo. I říkám, já jsem chtěl říct, že to je pro lidi, protože ta pana sama o sobě, jak říkám, váží 30-40 kilo a jsou někteří, kteří prostě s tím mají problémy, protože víc dají prostě energie do toho napolohování nebo takhle, než, než potom s tím samotným zážitkem. Může se to samozřejmě stát, že když si vybere panu, kterého má třeba velký prsa nebo velký zadek, tak čím větší prsa, čím větší materiál, tak jim je těžší. Takže ta manipulace s tou panou nemusí být vždycky jednoduchá. Takže můžou právě využít tohohle toho, že prostě opravdu si sednou a ten masturbátor všechno udělá za ně. Mm -hmm. Jo, Že to je opravdu plný servis, takzvaně. No Já jsem ty brýle zkoušela, a masturbátor samozřejmě ne, protože nemám peníz. <laughs> ale je to hrozně realistické. To jsem byla fakt, jako, já jsem dřívně měla nikde ty brýle vůbec, takže možná proto jsem i byla překvapena. Mm -hmm. Ale bylo to docela super. No a máte i pro ženy něco? Máte nějaký vibrátor k tomu připojený? Ne, tohle to zatím ještě nemáme. Jak říkám, ta ženská, ženská klientela není moc vysoká mm. u nás. Takže, samozřejmě, filmy pro ženy tam jsou, a využívají toho třeba páry. Jo? Že žena si nasadí ty brýle na obličej. A ten vlastně ten partner, který přijde s ní, vlastně může díky tomu, že tam máme v, v, tom, v těch pokojích i televize, kde vlastně se dají vlastně udělat to, že vlastně to, co vidí ona v těch brýlích, tak se dá udělat, že on vidí na té obrazovce. A pokud teda se takhle spolu domluví, že vlastně on může nahradit toho pornoherce, který vlastně je v těch brýlích a dělat takový ty pohyby a ty věci, který vlastně se děje v těch brýlích, takže vlastně ona vidí úplně někoho jiného, ale vlastně cítí i ty dotyky toho mm -hmm. svého partnera. Samozřejmě, mm -hmm. jak to dělají, tak to úplně nevím, protože říkám, my do pokoju nevidíme, takže jakým způsobem to využívají, nevím, ale ta možnost tady je prostě. Mm -hmm. Jak se točí ty filmy k tomu? To mají nějakou kameru někde na hlavě nebo já teda nevím, jsem netočil nevíš. tyhle ty filmy ve virtuální realitě, ale tak nějak Mám potom takový lehký povědomí, že jsou to, to by spíš byla otázka pro nějakýho kameramana, který tomu rozumí, ale určitě ten člověk má, který točí ty většiny, tak má určitě jedny brýle na hlavě a myslím, že jsou ještě nějaký kamery ještě takhle bokem, aby to jakoby dvě, tři prostě v těch pokojích tak aby to bylo jakoby, by v té virtuální realitě realistické. No, jak to mám říct? Nevím. Jo, jo jasně, Pak nevím. A co máte za filmy v nábídce? To jsou vlastně úplně veškeré kategorie, jako jsou na klasických pornostránkách, tak vlastně veškeré kategorie těch filmů tam máme. Jo, že ten zákazník si opravdu vybere, jestli chce blondýnu, velký prsa, mladý holky, nebo černošku, nebo nějaký skupinový sex, nebo prostě kuchyni, na pláži. Ano, těch kategorií, zrovna, tam, je, těch kategorií tam je hrozně moc. prostě A přemýšlíte, nebo budete nabízet něco jako mm, ve virtuální realitě, ale kde člověk se může sám hejbat a nějakou postavou, jestli v nějakém prostě meta. Víte, co myslím? No, jasně, tohle to javně, tohleto je, tohleto je trošku... Že by mohl jako reálně něco dělat například s nějakou jako vytvořenou postavou. Mm -hmm v tom virtuálním světě, tam bude prostě nějaká žena. Měli jsme. A je my, jsme, ten, my, jsme tohleto aha. měli. my jsme tohle měli, používali jsme to, ale nebyl o to velký zájem. OK. Jo. Moc komplikované? Nebyl? A jednak, jednak, protože ten zákazník, který k nám přijde na tu hodinu a jde třeba je o jeho první náštěvu, tak než se s tím naučí, tak vlastně hodina je pryč. Je to opravdu jako trošku komplikovanější na toto to pochopit. Jo. takže protože přece jenom je to přes a je to spíš pro takový lidi, kteří si to vezmou domů a naučí se s tím doma. Pak to může mít nějaký smysl, ale pro ten hodinový zážitek je to hrozně, hrozně malá doba. Uh -huh. jo? Ale to jsi mi připomněla: já si myslím, že ta doba se už není tomu tak daleko, co ta doba bude, kdy vlastně ty výrobci začnou dávat nějaký čipy do těch panen, který vlastně budou reagovat na ty doteky. Jo, to znamená, že oni dají čipy do té vagíny, na ruce nebo na prsa, to už někde mají. A ona prostě, když se toho člověk dotkne nebo prostě by přirážel, tak ona bude takhle vlastně na to reagovat nějakýma vzdychama a takhle. To už si myslím, že už je hodně blízko toho do té to výroby. Je super. A Celkově bych řekl, že ten posun v těch realistických panech se hrozně rozjel. Jo. Když to bylo před těma pár lety, tak ta reali realičnost těch panen ta byla mnohem nižší. Jo. Opravdu ty výrobci se snaží zdokonalovat to, aby to opravdu se posouvalo dál. A ta komunita těch lidí, který vlastně si panu koupí nebo nějakým způsobem e, ji využívají, se neustále rozrůstá. Jo. Je to celosvětový vlastně fenomén, bych řekl a určitě to má velkou budoucnost, tohleto. A v Česku, kolik je lidí, jak si myslíš, v té komunitě, které mají ty pany? Předpokládám, že jsou propojené na nějakým fórum nebo něco něco. takhle, takovém. je celosvětový fórum, to se jmenuje jo. Dolforum přímo a tam těch lidí, já bych odhadoval třeba 20, 50 tisíc, hrozně moc opravdu, nebo i 100 tisíc, těch uživatelů. Já upřímně teďka nemám přesný, jakoby, no, bych, to, to bych, to, opravdu, ale je to největší, Dolf, to Dolforum je největší vlastně forum pro, pro tyhle ty realistické pany a, a, je to tak uh, jakoby rozvětvený, že se tam setkávají vlastně lidi z celého světa. A vy prodáváte asi hlavně pro české zákazníky? Předtupadám... My prodáváme pro český zákazníky, a... Ale samozřejmě i v Evropské unii, nebo takhle okay. Sloven, slovenský, i z Polsku a prostě... A více méně za rok, kolik prodáte těch panen? Víceméně <laughs> jako... Za rok nevím, ale v průměru prodáme tak 10 panen měsíčně, tak 120 panen ročně. OK, tak docela dost jako. Ten, jakoby ten počet každý rok jakoby narůstá. Jakoby, mm -hmm, jo, mm -hmm. že, lidi k tomu samozřejmě přicházejí víc a víc o tom se dozvídají. Spousta lidí třeba nevěděla před pár lety, že něco takového existuje, teď už o tom povědomí je větší a lidi o tom uvažují prostě víc a víc. Takže si myslím, že to je spíše výsledek toho, že to povědomí je větší a lidé prostě to nevěděli, nebo to je, nevím, nějaký výsledek nějaké krize, vztahu, nebo... No, nejsem úplně sociolog, jako bych to... Ale zase, zase četl jsem nějaký články, že třeba v Japonsku už tam je to, oni to mají všichni, Japonci mají všechno přehnaný, že jo, tam jsou takový, ale v tom Japonsku je to tak, že iž ty lidi se moc jakoby nestýkají, že spíš preferují právě ten osobní život, takže prostě tam ty kontakty mezi sebou už tak tolik nemají. Já si myslím, že tohle to sem se nedostane, jako jo, že bychom radši preferovali realistický pany před nějakýma živejma, to asi ne. Kor tady v Evropě jsme takoby trošičku víc, co se týče tohohle toho, jakoby konzervativnější. Ale co se týče jakoby nárůstu toho povědomí, tak určitě ano, tam bude a Čím dál tím víc lidí si to bude pořizovat, protože když vidí, že vlastně ten rozdíl mezi tou živou panou, když zase pominu, jo, to, že není, není živá a že vám neuvaří a to, ale kolikrát neuvaří ani že živá, že jo, takže ono, ne, lidi to tak říkají, jako, kolikrát jo, že, muž neuvaří, no. no. jasně. Takže, nebo nevypere, nebo tak, jako jo, takže. A pokud to mají lidi opravdu jenom na ten sex, no. tak je to pro mě. Ně... Myslím, že i v tom sexu, samozřejmě, nejen to tělo je důležité, ale důležité je často ta intimita, to, co mezi vámi, nějaké ty emoce, hmm. slova, reakce, že jo, e, nějaká vůně, feromony hmm. a tak dále. Takže jako určitě. Je Já, že je se jiné. ještě vrátím no. k tomu, e, proč ty zákazníci k nám chodili. Hodně jsme měli nárůst paradoxně po tom covidu, že my jsme opravdu tam. Mm, deklarovali tu, jakoby tu hygienu a tu bezpečnost, co se týče zdravotního, tak lidi spíš šli k nám, protože se báli nakažení, protože přece jenom tam je ten styk vlastně intimní, že jo, maximální, takže spíš šli k nám, kde věděli, že prostě to bude v pohodě, že se nenakaží, protože ta panika v té době toho covidu byla větší pomalu než přejetí autem, jo. to bylo, aspoň z mý stránky si myslím, že to bylo přehnané trošku, ale, ale ty lidi prostě podlehli těm mediálním prostě masivním Ale musím, těm. Ale myslím, že i bez covidu je to tak jako hygieničtější, že jo? Že, no, když člověk no, tak... spí s kondomem, ano, no, s nějakým, samozřejmě. samozřejmě s živou ženou, tak ano. jako ne je to, i pro tu ženu ne to je jako samozřejmě, bezpečné. To, takže... to je bez sporu. jo? Bez zesporu. Co se týče ty tý hygieny, tak je to určitě ano, jo? Tam... A jsou už případy nějaké v Česku? Já jsem také to někde četla, že v Japonsku, kde možná v jiných státech si lidé jako berou tu panu za manželku nebo partnerku. S, s, četl jsem jeden, něco četl jsem jeden článek, v Česku ne, ale četl jsem článek, že v Rusku, že si vzal. Uh, Nějaký rus, si jí vzal panu, si vzal přímo jako manželku, že si, že se oddali. Nevím, jestli to bylo oficiální nebo neoficiální. Ne. Ale ale Má Sandra to... občanku? Vaše Sandra? Ještě ne. No, Ještě ne. jí nebylo patnáct. Aj. No jí totiž je tak necelý rok. Mhm. Takže Jášeně. po patnácti letech možná jí dostane tu občanku. Dobře, dobře. A dělají se jí pany, které vypadají jak celebrity? tak vlastně tohle je naprosto běžný, že si to takhle zákazník může objednat. To vyrábí jedna firma Game Lady Doll a ta vyrábí právě ne jakoby celebrity nebo takhle, ale vyrábí tyhle ty postavy. Jo, třeba Laru Croft a tohle, to je vlastně z toho. Například je teďka jedna firma, jeden výrobce, já ho nebudu, nebudu ho jmenovat, my jsme ho teďka přidávali k nám nově na náš e-shop, tak ten se specializuje přímo na postavy filmový, takže je tam možnost najít třeba tu Laru Croft, co jsem říkal, nebo různé další postavy z filmů a vypadá to i s tím oblečením, to vypadá opravdu velmi realisticky, že fakt, fakt je to i ta herečka, která vlastně stvárnila vlastně tu filmovou postavu. A jaké postavy tam ještě jsou? Co já teďka děl... upřímně nevím. Jako já Nepamátal, jsem, si. Ne, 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 ale říkám, dávali jsme to minulý týden, právě jsme to přidávali na web, takže jsem ještě neměl možnost si to všechno nastudovat, ale specialista se právě na tohle to, že tam jsou ty filmové jakoby herci a heričky. Může si udělat podle fotek vlastně, buď chce mít fotku třeba svý bývalý přítelkyně, tak udělá prostě, pošle pár fotek, ze strany, z boku a tohleto a i s těma mírama a ten výrobce je vlastně schopný na základě těchto parametrů mu vyrobit přesně panu na míru. I třeba, že vypadá jak třeba Lara Croft nebo, nebo, prostě Demi Moore. Takže je to, samozřejmě tohleto se dělá. A u nás někdo někoho objednával? No, vzhledem k té ceně, ona je docela podstatně vysoká, protože ten výrobce vlastně musí udělat všechno od začátku, vlastně jak vlastně kostru a tohleto, takže ta cena se pohybuje násobně víc, než standardně ten, ta sériová výroba. Tak samozřejmě dotazy jsou na to, ale spoustu zákazníků. Tam ani nejde o tu celebritu, spíš konkrétní jo. partnerka bývalá, nebo, nebo někdo takovej. Na celebrity ani ne. Jako jo, nepřišel tam někdo, že by chtěl Helenu Vondráčkovou, jo. nebo takhle, to ne, ani Karla Gota. Já jsem ráda, že je to tak drahé, protože nevím, jestli bych úplně chtěla, aby můj bývalý měl, měl panu, která vypadá jako já doma. A tak i pro, pro ty celebrity, jako prostě z nějakého legalního hlediska. Ano, že? oni samozřejmě, je to prostě tam, tam by, to, tam by se, byl to možná asi problém, tam by to no. musel mít nějaký souhlas oficiální, samozřejmě ono se to vyrábí všechno v Číně, takže tam se a to tak neřeší, ty souhlasy. Přesně asi. tak, tam se to plagiátorství tak jakoby neřeší, no protože nějakým způsobem v, tu vizáž toho člověka, to jméno, tu značku ano. toho člověka využíváte i pro váš jako biznes, takže... Ano. A ono navíc, dávate... já si myslím teda teďka jenom spekuluju, jako jo, ale ono by to bylo, jelikož to není přesně, sice to bude vypadat podobně, ale je to takový dost diskutabilní, jestli by se to dalo prokázat, že to je opravdu ona, jako jo, že chtěl přesně tu, že to tak jako Těžko by se to asi to dokázalo, samozřejmě tohle to jenom jako jo, jo, že. Asi nevím, právně by to asi, já taky nejsem právnička, mm. ale myslím, že to také by byl asi docela velký problém, mm. no, nebo jak na to koukat. Ale jako vy z fotek dělají normálně, pokud se někdo má přines nějaké fotky svý, nějaký buď vysněný, nebo tohle, nebo i modelky třeba, která by se mu líbí, nebo takhle, pošle fotky, tak ta firma je z těch fotek schopná udělat prostě obličej a k tomu i dát nějaký adekvátní tělo podle těch rozměrů nebo těch míry, který on si tam zadá. Velikost, výška, váha, mm. velikost prsou a tak. A když jste už to futuristické studio, tak jak si myslíš, jaká je budoucnost sexu, aspoň v té oblasti? No já si už myslím... jste něco zmiňoval, ty mm. čipy a tak dále, ale co dál ještě? No určitě se to posune víc k té robotice. Jo, a ty umělé inteligenci, protože to si myslím, že to je takový největší jakoby překážka ještě, co ty lidi jakoby odrazuje, jako jo, že furt je to jako takový kus plastu. plastu. Mm. Ale myslím si, že tím, že ona bude hýbat očima, hýbat pusou a, Já to mluvit. to děsivé, <laughs> No, jsou tak, jakoby, nevím teďka, jak se to přesně jmenuje, ale je nějaký bod, za který se už by jakoby, nemě, v té robotice nemělo dojít, protože pokud ta pana, nebo respektive ten, ten robot nebo něco bude víc, jakoby reálnější než ten člověk, tak ten člověk má tendenci se toho robota bát už. To jo? jsem taky někde četla. Já, nějaký já teďka článek přesně, nevím přesně, jak se to jmenuje ale něco takového existuje. Jako jo, a tam by se právě nemělo za tu mez dojít. Furt by to mělo být trošičku jako by to, že ten člověk by měl vědět, že ta pana není živá. Jako jo. Takže takhle si myslím, že tam se někde, nad, někde se to zastaví. Jako jo. Chodit podle mě nebudou. Jo. Aspoň ne v řádu deseti let si myslím, že ne. Aspoň třeba pro nějaký vojenský účely oni udělají něco takového robotického chodidla, ale pro euh, chodidla robotického, chodícího robota, ale ale pro tyhle ty komerční využití si myslím, že ne. Uhum. Tam bude důležitý opravdu ta umělá inteligence asi. A co ještě by nás čekalo s tou virtuální realitou v budoucnu? Například nějaký jako live stream, že by nějací vaši prostí klienti byli nějak propojeni v té virtuální realitě například? No, těžko takhle říct do budoucnosti. Já bych to přirovnal k tomu třeba k tomu filmu Total Recall, jako jo, protože přece jenom do budoucna nikdo nevidí ale ten pokrok jde mílovými kroky dopředu. Takže jestli to budou místo virtuálních brýlí, jestli to budou hologramy, jo, který třeba nahradějí ty... Těžko říct, je to opravdu vize budoucnosti. Já si myslím, že se to nezastaví a ten pokrok bude furt. Někde to bude nějakých, za nějaký hranice, možná už potom vkusu nebo, nebo nevkusu, ale je to takový, já si myslím, že se dostaneme, když se člověk kouká na nějaký ty sci-fi filmy, kde vlastně jsou prostě jsou hologramy, který tam tančí, a, a nebo člověk se ponoří do virtuální reality, kde vlastně bude mít na sobě ty rukavice, kde jsou vlastně ty, nasadí si třeba na, na, na penisy, nasadí prostě taky nějaký ty čidla, že jo, a tam bych viděl tu možnosti toho rozšíření v té virtuální realitě, že prostě se nasadí nějaký oblek s kompletní, jako jo, a e, vlastně ponoří se do té virtuality, že prostě bude někde v nějakém prostoru a bude si moc chodit, ležet a budou tam nějaký harem třeba ženských, <laughs> jo, <laughs> třeba jako jo, že, e, že tam bude moci dělat prostě naprosto, co chce, jako je třeba v GTAčku, jako jo, že si prostě bude chodit takhle. To je třeba můj, moje vize, třeba jako jo, nevím, Samozřejmě nejsem programátor neví, ani technik. No. Jako jo, ale... To je extrémně, extrémně zajímavé. A potom další věc, myslím, že bude hodně zajímavé, jak naše psychika jak my jako lidé na to budeme reagovat. Protože například nějaké věci zažívat v nějaké virtuální realitě, jako hologram nebo hmm. prostě i jak to potom působí na naši psychiku, jak to budeme, jestli ten sex budeme vnímat podobně a případně například nějaké jako sexuální násilí nebo něco takového, jak to bude jako fungovat nad na nás, jestli jsme vůbec na to jako psychicky připraveni, no? To je těžko říct, no. To, to je spíš otázka pro psychologii. To jasně. No. Ale, jak říkám, může to být jak v, těch, jak v těch filmech budoucnosti, že jo, že buď se úplně, co se týče e, intimity mezi dvouma lidma odcizíme a že se prostě soustředíme jenom sami na tuhletu jakoby virtuální realitu a takhle, anebo, anebo to zůstane stejný, no, že prostě anebo se ta společnost rozdělí na dvě části, jedna bude perferovat tohleto a druhá prostě bude inklinovat k tomu tradičnímu prostě sexuálnímu zážitku, no. Mm -hmm, mm -hmm. no to je hrozně zajímavý, e, jsem zvědavá, co nás čeká. A chtěla jsem ti moc poděkovat, že jsi přišel, bylo to opravdu super. Já taky děkuju. A děkuju vám taky, že jste se dívali, pokud máte Blesk Premium a poslouchali, můžete nás sledovat mě na Instagramu Zoria Blue nebo Blesk.cz a pokud máte nějaké otázky, připomínky, feedback nebo například nápad na hosta nebo sama chcete být hostkou nebo hostem, tak můžete nám napsat na e-mail CN, Centrum CZ, když tak to bude v popisku, jestli jsem to jako skomolila. Bude to v popisku určitě každého dílu, takže když tak se ozvěte a napište a nezapomeňte na pět hvězdiček a odběr. Tak ještě jednou díky moc a ahoj. Ahoj.